dnešním videu jsem zapomněl ještě, v dnešním videu jsem se na vás připravil ty největší skytávy snad Brookhaven. Brookhaven je nepopulár, ale byl je lepší. Ale video z Brookhavenu můžu udělat. První skryté místo je za mnou. Znamená to, že to je tady za tou ledničkou. No a můžeme jít ke druhém skrytém místnosti. Barak vypadá celkem takhle, jo. No. Můžeme si podívat nahoru, jak to tam vypadá. Nic zajímavého, podívám se tady. Jo, hraju to sám, Brookhaven. A další skryté místo, kde by se mělo nacházet, je tajný. Tady za těma dveřma si můžeš udělat tajný před mámou nebo před nějakýma rodičema, když to budeš točit. Normálně se tam schováš a třetí skryté místo by mělo být někde tady. No, vypadá to trošku jako... Mělo by se to nacházet někde tam. Jako, nevím, jak se tam dostat. Můžeme projít balkon. Otevírám balkon. Nepřijde vám to trošku podobný, ale je to velký. Ne, to je cool, protože jako pravdu, ne? Tady by ses udělal počítačový, tady by ses dal něco jako, aby ti do tady nečuměl. No, dobrý. Jdeme dovnitř, já za sebou zavírám, protože pro bezpečí. Zavři se tak. No, teď teď, aby ses tam dostal, můžeš rozkočit. Ale ještě jeden způsob je, vezmeš si žebřík. No, dáš ho tady, dobře, já se to spletu. Tady ho dáš. Ne. Já to dávám někdy blbě, totiž se to stává každý den. Ne, tady? Tady se to dává. Máme to správně. A bum. Jsme tam. Koukejte. Safe, máme tady safe. No. A jedno ještě je, že pokud jste jako věděli v tým updateu, že chceš získat to Premium Game Pass, to není real. Lidi, já jsem to zjistil a je to fake. Nevím, kdo to jako udělal, ale je to totiž fake. Tomuhle nevěřte. To je totiž fake a já se s váma loučím. Další video bude zítra. V 15 hodin se podívejte na můj kanál a musíme dosáhnout 20 odběratelů. Prosím, dej mi odběr. Chceme dosáhnout 20 odběratelů. A já se s váma loučím. Čau. Může ještě být někdy stream, kdybyste dali 20 odběratelů. Za 20 odběratelů bude stream, takže se s váma loučím a budou někdy schovky. Ahoj.